Ahoj, je tady druhý závod Sprint Series, tentokrát jsme se přesunuli na německý Lausitzring. Je to okruh světového formátu, jezdí tady například DTM a je to kousíček od Drážďan, takže je 2 hodiny cesty od Prahy, takže uvidíme, jak se tady klukům bude dařit. Naši závodníci se musí poradit s tohoto novou tratí. Jdeme na to! Během dopoledne se dokončí technické přejímky a závodníci testují nastavení vozu a hledají ideální stopu. Ale hlavní je zajet nejlepší čas na kolo, protože dopolední trénink je zároveň kvalifikace do závodu. Kvalifikační jízdy se pomalu blíží do konce, všichni sledují svoje časy a my jdeme sestavit startovní listinu. Auta se řadí na start závodu dle nejrychlejšího času zajetého v dopolední kvalifikaci. Po jednom zaváděcím kole za safety carem následuje letmý start do 9 ostrých kol. Konzistentní časy na kolo jsou zásadní, jede se na součet časů ze všech kol. Tady jsme na kontrolní věži, odsud sledujeme závod a časomíru. Nejrychlejší kategorie S1 se po startu z druhého místa ujal vedení Lotus Exige Cup R. Radical SR3 na druhé pozici, ale po pár kolech zařál pneumatiky a od 5. kola začal vedoucí auto dotahovat. Bude to stačit na vítězství? I v dalších kategoriích se odehrávají těsné souboje. V S5 se rozhoduje mezi 2. až 5. místem až do posledního kola a BMW M4 v kategorii S3 jezdí časy minimálně o třídu výše. Užívám se to. Krásně. Je to super být na velkém okruhu. Tohle jako zažít je fakt skvělý. Protože most je most, jasný, Brno je fajn, ale tohle je fakt jako velký okruh s velkýma tribunama a ten pocit je super. Lausitzring byl prostě zážitek pro všechny, ale do konce sezony zbývají ještě 3 závody, tak neváhej, vyplň svoji registraci a zažij to na vlastní kůži. Ještě pořád můžeš sbírat body do celkového hodnocení a zažij stupně vítězství. Dneska jsme dojezdili, závody jsou hotový, za náma akorát probíhá vyhlašování cen, všichni se dneska super užili, takže se příště. Dneska byl nejrychlejší Ronald s Lotusem Exige Cup R a uhájil 1. místo před dotahujícím Radicálem. Všem výhercům gratulujeme a těšíme se na příští setkání na okruhu. Dnešní závody jsou za náma, stejně tak stupně vítězů. Ty největší nadšenci ještě pořád trénují na odpoledních volných jízdách. Příště jedeme 37. na polský Silesiaring, tak přijeď taky. Všechny informace k závodům najdeš na našich stránkách race.bmracing.cz nebo nám napiš na e-mail, Facebook, Instagram nebo tady do komentářů. A nezapomeň dát odběr.